Cuky, pověz nám o tvých pocitech, pověz nám, jak tě kamu, občas mám mory... Kamu, pocity? Ty byly praskami hlava, oslovujte mě, prosím, paní nervy. Doktorko. Dobře, já... doktorko do píči, hlava všech potý. Já bych se vás chtěl... Já bych se vás chtěl zeptat, pane Cuky. Jak mám nervy, kde byl? Jak se občas cítíte kvůli Morimu? Jak vás, co Mori dělá? Ty vole, mám chuť ho zabít. Kamu, trošku roleplayuj, ty vole, ne, již. Pane Mori, chtěl bych se zeptat vás, vy děláte něco, čím způsobujete, že se pan Cuky chce zabít? Vůbec. Já chci zabít jeho, ale... Haló, proč bych zabíjel sebe? Pane Cuky, vidíte na sebe nějakou změnu od vašeho dětství? Pozvat, stalo se například něco ve vašem životě, co změnilo váš přístup k věcem? Kámo, bylo to, že třeba... to, že jsem po porodu spadl na hlavu, nehraje roli v tom, že mě sere! No, co vás přesně štve na panu Morim? Ty vole, kdyby mě to štval, normálně mě to sere. A co přesně vás se na panu Morim? To, že je obézní a vylejvá si to na hubenejch! Ale vy jste tady mluvil něco o face to face, to nemá... Ano, no přesně tak, no protože měl větší auto, a tak myslíte, mohl machrovat. A myslíte, že třeba spousta problémů se odvíjí kvůli tomu, že má něco většího než vy? Penis to není, teda možná. Čau, tady DJ, já vás vítám u face to cuky, face to face. jsem tady s klukama z Kexcrew. Je tady Botman, Cuky, Davey, Mário, jak jsou Mori, dobrý večer, pánové. Pojďme dobrý si večer, užít pane, další parádní kámo, face to face. Kámo, to vydali, dobrý večer. Gentlemanský face to face. Pojď níže, kurva. Ale kurva teda. Já mám je dolů, jo. Jedem hodně, tady jenom mají silnice, já nevím, co děláte. Takže Cuky! Máš nervy? Jo, jak se cítíš teďkon? Já letím! Kámo, proč jste dole? Tady jsou fotbaláky. Ale ty je normálně... Hej, znáte slovo kopačák? Taky. Fakt? Znáte slovo kopačák? No znám no. No znám no. Jo, jinak tohleto si myslím, že by mělo být jakoby, že tady budeme mít i lodě, BTV. Jo, no ne, fakt, já si myslím, tohle že... je face to ship. Kámo, já jedu horem, jako jedinej. Hej, to je chytrý, já budu jezdit spode, teda hore, a vy mi nemůžete ublížit. Víš co? Já a ten checkpoint je asi kde, prosím tě? Do hajzlu. Nehledí na to, že ty snad z lodí umíš lítat? Jo, umím. Jo? Prosím tě, ty neumíš ani řídit to auto. Kámo, chceš to vidět? Tak pojď proti mě, já ti to ukážu. Ne, nechci. Dělej. Ne, já, ukážu nějaký, já nechci vidět ani tebe, chápeš to? A tohle je právě furt, každý den, každou noc si stěžuje na nějaké své problémy. Rozumím. A když by měla řešit, měl řešit moje problémy, tak. Tak to ne, to ne. A cítíte se, pane Mori, že jeho problémy jsou oprávněné nebo neoprávněné? Mori, či vole? Já umím lítat z lodí. Já prostě uhní s tím autobusem, vody s tím, jeď, pomalu. Můžu troubit, uhněte. No to ti pomůže, no. Jak se cítíte třeba teď v této svízelné situaci, pane Mori? A stále lepší než domácnost s panem Cukmi. V pořádku, pane Mori, tady. Já jsem v hajzlu. Kluci, koho myslíte, že vezem? Ty debile, co se mi já to stalo? Já vezu mrtvoli teď už. Já jsem asi taky do krematoria, no. Bože. Mori, chceš pomoct? Tady za stranou. Haló, proč je ke mně kutálý míč extrémní rychlostí, oni se zabít. Já nevím, já si hraju s míčkem teď. Baví mě to. Kam to vůbec nejede, to Rambolto. Pak, mám ještě jakoby... Je jediné, co mám míček, který znám a teď konci tady s ním trošku hrám. A to je další problém, stále zpívá a nedokáže uznat, že zpívá strašně. Nepřijde vám, pane Mori, že občas hledáte zbytečně až moc problémy na vašem partnerovi? Neuní. Nejde můj partner. Můžete zkusit třeba říct o panu Cuky nějaká pozitiva? No, kde bych měl začít? Kdekoliv. No. No. Tak aspoň jedno pozitivum byste na panu Cuky mohl najít, ne? Jo, nikdy nenechává jako nedopitou skleničku. To kde? Je fakt jako super. Jako to, že, to... Kde? Alkoholu samozřejmě. To není úplně pozitivum. To je pozitivum. Chcete snad říct, právě... že pan Cuky má problémy s alkoholem? Nejenom s alkoholem. A vy byste neměl, kdybyste byl s ním? Pane Cuky, můžete prosím snížit ten tón, jakým mluvíte? Tohle opravdu není vhodné. Mně se hrozně líbí, že lidi vůbec neznají kontext. Znají, já jsem to natáčel, takže to jo? Tam mají. 7000 IQ. Vážně mě otočil automíč? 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 To je jako míč autobus auto? Akorát na míčech? Na míčech? Podmíná, já tě nezvím, jo? Počkej, neboj. Už to nejede stejně. To dojelo. Mám tady novou lodičku. Co tady je? Nube! Jo. Já jsem dělal, nechtěl trefit.
Moji studenti drogy, tak dovezli jsem v pohodě. Moji studenti drogy, co? Já bych chtěl říct, že se tam nevejdu prostě. To je to další z problémů vašeho vztahu? No, drogy. No, myslel jsem to, co říkal pan Cuky, že se tam nevejde. Moc? Too much? Možná jo, too much? Jo, často problém jako je. Dobrý, Cuky, prosím mě nenavazuj. Kámo, mě je jasný, že ty nemáš žádnou stopku ohledně tady těch innuendos. No, já vás teď rozdrtím. Od té doby, co si honí sám, tak je to horší, no. Ježišmarjo. Tohle video, tak nyní pro mladistvé, ani pro nikoho. Ty dostaneš, vole! To bylo na mě. Pozbíral teda. Pozbíral. Já mávám, nechte mě, jo, kluci, já však mávám. Kámo, on troubí i tank? Jsem nevěděl. Nazdár. Pane Cuky, co se ten balon? Jakožto váš fyzioterapeut, se mi nelíbí, co jste mi právě udělal! Kámo, ty budeš potřebovat hodně mentální terapie, ty humpolečáku. To je Mori. Pojď, já ti pomůžu. Jak to doubím? Já tě zvednu. Pojď, já ti přehodím. Pojď, kam můžu přehodit? Dých chceš? Co to je? Já tam dojedu, kuče, já ti tam naklop to. Naklop to tam, jak Cuky večer, když kurva. Kámo, co to bylo? Kámo, dojedu tam, že jo? Haló! Dobrý den, pane Tank. A to furt jede, ne? Nebo nejede? What? Ať jde na vodu, ať jde na vodu. Nechceš mě tam hodit radši? Do tebe bylo hezky, víš? Děkuju, já jsem jako ta ryba, kterou si zachránil teďka, jo? Chceš pomoct? No chtěl bych hodit jako checkpoint. Pomáhám. Podpěrej, chceš pomoct přehodit? Užitečnej, jsem užitečnej. Tak ne? Užitečnej. Takhle uklízíte i nádobí třeba? Je, ono to fakt nejede. Kluci, dostrkejte mě prosím k tomu checkpointu. Yes. Mori. Pěkně. Je tady takhle to, ještě je tak. Bacha, Mori. Prosím, ten checkpoint je tady za rohem. Skáču. Yes. Kámo. No chvaty. Ale tak Cuky ho necháš a mě takhle. Počkej, takhle primitiv. Já jsem neviděl, strkni tam aspoň strkni. Dí, já ti pomůžu, já nevím, počkej. Kámo. Doprava za tu zeď. Totální primitiv. Kámo, podívej se. Totální primitiv. Víte, kolik mě ta loď stála. Bagr mě ukrad. A teď rovně jenom. Já, měj se. Rovně jenom, prosím. Ještě kousek, ne to, Boď, doprava. Na první dobrou. Kámo, ne, uni. No nejsem, vole. Lol. A to jsem nespomalil, by the way. Hej, vy jste pustili všechny kromě mě, chápete to? Vole, drž hubu. Děkuju. Toto trvalo, vole. A teď mě budeš šikanovat, ještě když jsem bagr. Mori, ty máš problém? Ne. Vypadá to tak. Jeď. I toho se není vlastně Resident Sleeper docela. Ne, to vůbec, to vůbec není, to je normálně nejrychlejší, vole. Kámo, dáme domů, že nebudem bourat tyhle, protože to je Resident Sleeper. Hej, to asi nepůjdem. Ale já jsem to. Mori, pěkně, pojď, dělej. Ale Mori tlačí Cukyho. A nemůžu ti aspoň trošku jako što? Mori tlačí Cukyho. No tak ze zadu, když mě nabereš. No ale Mori tlačí Cukyho, to se nepočítá. A teď mě tlačí do zadu, ale ty vole. Takhle. Tak to se počítá. Haló, prejde počkej, ne, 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 tam nejezdí, tam jdu já. Já myslím druhou stranu, on tam Mori brzí. Jakoby, já jsem, hele, já jsem si to vyžral s člunem, ty si to můžeš... Kam jdeš? Ne, prosím. Tak zpátky. Mori, kámo, když jsem byl na lodi, vole, 3 hodiny. Já pojedu o pár metrů a on mě dojede, vole, zás. Kámo, tohle je to nejhorší, co jsem, my jsme všichni na pospas Morimu. A nejlepší, že Davik si tady bude jezdit tam a zpátky, chápete to, co se tryhardit. No, já se tryhardím, já se tady zpívám. Nesouhlasím. Kámo, já ho chci zvednout, dejte tolik moci Morimu a vidíte, jak to dopadne. Počkej, ty na mě práskáš, že jsem první a že tryhardím. Kámo, jo. Doslova, tady jedu na kolečkových bruslích, drž hubu. Jo, jsi si tím jistý? Ano, jsem si tím naprosto jistý, vole. Chci s ním pomoct? No, tak to je! Tak to je fakt topka, no. Tak jsem rád, že jsme se domluvili, Já jsem zapomněl na ten bus. Jo. Já zapomenu na to ti dát výplatu. Pojď, já teď jezdím kolečka. Aha! Sakra. Tak počkej, já ti budu boostovat ze zadu, chceš? Kámo, prosím ti radši nic nedělej. Já jsem zrovna prodal tank a koupil jsem se jako na co tam jsou ty boosty, hloupí mi řekni. To je hustý, no. Pojďte, vole, tu loď teďka to. Skáče. Jo, odnesem jí na souš. Odnesem jí na souš, kámo. Kámo, dělej počkej. Vedle sebe, musíme bojit, jo. Nespomalím. Tak. My jsme doslova, vole, takový ty babičky, co jdou do Kauflandu. Počkej, nemůžu, kámo. Marve, ty jsi idiot. Ty jsi úplný idiot, Marve. Oho. Zvedni to. Sešrotuj ho, sráči. To nejde asi. Proč se nedostanu za vama? Kámo, to se jí dojebe. Kluci, doufám, že ty slevy budou mít dobrý, aspoň když už jenom tak dlouho. Pěkně, ne, Marve, dobrý. Kipu.
No tam jde vlak? Ne? Si bagříc, jdou. Ty myslíš, že Divík to dokončil? No. Očividně. No tak asi jak, vole, jakým způsobem? Co to je? Kámo, what? Jsme dostali všichni s McKenzie. Dobrý driftenzí. Dobrý driftenzí, už je růzý. Jasně, že to Divík ukončil, když my tady děláme blbosti a Divík jenom jezdí tam a zpátky. Co když jsem měl auto, který se mohl odhodit, tak by... Ne, nemůžete, já mám to tady pomalu. Kámo, jak se tohle stane? Nic. Jak se tohle stane, mi řekni, Boťo. Morgalo. Boťo, tady co myslíš? Podívejte se s mamory. Počkej, já si vzpomínám, jak ty jsi dělal něco s mojí lodí. Problém? Mori, ty jsi měl problém? Mori, ty jsi měl problém? Ježiš, počkejte, ježiš, no tak nic. Co je? Ukázat vtip, vole. Ukaž vtip. Ukaž vtip, jestli to nebude vtipný. Ukaž vtip. Botme, nepust ho. Ukaž vtip, jestli to nebude vtipný, tak nikam nejedeš. Já musím nejdřív nabrat ten koší. Takže já beru cuky od dům. Cože? Já myslím, že to je Marvův content. Já. Marv to taky dokončil. Klasika prostě. Když se tři smějou, dva dokončujou face to face. Já jsem se nasmál dost, tohle face to face. Jo? No, velice. Nejsem jistý teda. Uhybný manévr. Fú, nečekal. Ty to bavilo. Hlavně naši potička s cukým. Botman. Ty ale my teďka nemáme s cukým moc dobrý auta na tebe, Mori, tak nevím, jak to dopadne. Mori? Víš, co jsi mi udělal? Já vířím vzduch. Víš, co jsi mi udělal? Já vířím vzduch. Ty budeš vířit hodně, ty budeš vířit Hele, hodně negativní auru za chvíli. Vezmej si to znova, Mori. Mori? No. Proč vím, že najednou jdeš? Proč jel dozadu, Mori? Hej, Mori, pamatuješ si na tu loď? Proč? Tak já jsem mu to taky udělal. Pamatuješ si na tu loď? Nego. Tak jsi viděl jako zadu Moriho jen tak? To, ne, on tlačil cuky. Jo, já cuky ho nevidím. Tak pojď zkus to, jeď. Puzo, to je můj kamarád! No, to víš, že jo. Roubí. Tak si ho vem s sebou tam, jo? Já jsem měl odvážet ty bezdomovce, ty vole, já jsem to nezůstal. Dobrá, dobře placená práce, vole. Jo? Z kterého města si je odvážel? Mori, dělej, uteč mu, uteč mu. Jindřichův Hradec. Jeď, Mori, buď volnej! Kámo, proč zrovna Jindřichův Hradec? Nevím, je to podle... Mori, buď volnej! Protože to jsou dvě slova, nebo protože v tom je Jindřich? Dělej, Mori, buď volnej, zahýbej! To je inteligentní primát. Aha. Ty vole, Mori, jeď, dělej! Projeď! Pod mene, nech ho bej, to je můj kamarád. Tak jeď, Mori! Já jim pustil zezadu, rychle! Mori, dělej! Budu vířit vzduch. Dělej, bronzové medaile. Dělej, Mori. Zahýbej trošku do levíčka, tak. Tak to je Hončo. Ale já tě tam dostrkám, Mori. Oči, já vířím vzduch, ty vole. Hele, bylo to fakt pomáhá, ta vízení vzduchu. No! Jeď! Počkej, vířím vzduch, moment. Dělej, pořádně. Kámo, takhle nebudeš mít menší odporu vzduchu, aby to jezdilo rychleji. Na ty míče, dáme gol. No tak jo. On pádluje, Mori, nech ho, on pádluje. To je, kdyby byl Mori na vozíčku a ty to tak. Švih ho! Dobrej, Ronaldinho. Nebo spíš... Já se to jako nevidím. Gol. Nebo spíš... Já nic nevidím. Bagrdíňo. A tímto vtipem bych ukončil toto video. Kratší face to face. No a právě... Díky, že jste se dívali, doufám, že jste si užili... A právě proto jakoby nám to prostě nevychází ten vztah, no. Doufám, že jste si užili tohleto video. Mějte se hezky, díky kluci a ahoj, čau. Ahoj.